prdele. A já mám boty do prči. Mám boty do hlavní. 6 klitků, 7 klitků, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Jo, máme. 22, 23, 24, 25, Pojď do prči. Uni. Au. On neumí vylezat. Dobré ráno. Nezapomeňte, že jste služební lodě, takže nemáte rozsvičku. To je všechno. Cože? Si nebudu věřit, že ten oběd. Kolik je hodin? To má... Normálka ne? 5 minut 3/4 na 8. Fuj, puding. Oni jim vyndali ty 40 z postele pro ní chalky kluci. To jo, no, asi jdu Ty už jsme se nepomstili, to je pravda. Kluci, tyhle, vy jdete na vodu, kurva, tady